Slovensko se vzpamatovává ze střelby na premiéra Roberta Fica. Jak střelba ovlivní atmosféru ve společnosti? Téma, které probereme s Petrem Fischerem, novinářem. Dobrý den, vítejte v souvislostech. Dobrý den, děkuji za pozvání. Když jste slyšel o tom útoku 15. května, vybavíte se, co pro vás znamenala ta informace v první chvíli? Tak byl jsem trošku v šoku. Zároveň jsem si uvědomil, že ta společnost prostě spěla k nějakému jakoby výbuchu, protože to napětí ve slovenské společnosti sledujeme nejenom v médiích, ale když tam člověk jede, tak to vlastně trochu je cítit, že jako ta společnost není v pohodě. A no, neříkám, že jsem byl úplně, nebo že jsem nebyl překvapen, byl, protože jsem si říkal, že to je nějaký limit, jako vlastně politický útok na někoho, to už v Evropě jako dlouho jsme nezažili. Ale nakonec jsem si vlastně velmi rychle uvědomil, že to je důsledek nějakého vývoje posledních 5-10 let. Hodně rychle se začala tahle ta střelba dávat do souvislosti nebo do spojitosti s vraždou Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové. Podle vás, s tím odstupem týdenním, který máme, co je spojuje, co bylo jinak? No, myslím, že jestli to má nějakou spojitost, což jako přímou určitě nemá, tak v tom, že se to může stát. Mm-hmm. Jo, že ta společnost už zažila, že se to může stát. A to vždycky podpoří i další lidi, kteří jako můžou být následovníci, jo? Ať už na jedné nebo na druhé straně nějakého kritického tábora. Tohle si myslím, že se to může stát, že něco tak hrozného se může stát. Pak se to samozřejmě potvrdilo v další střelbě na geje. Víme, ale známe i z 90. let divoký vývoj na Slovensku. Čili ta společnost si to zažila několikrát. Pak už třeba dlouho ne, až do té vraždy Kuciaka, pana Kuciaka a jeho přítelkyně. To je ono. To je prostě, jakmile se to jednou prolomí, ta bariéra, tak se to může stát vždycky opakovaně, protože už to někdo vyzkoušel. A čím to, že ve slovenské společnosti se, jste zmínil ty případy, tak to opakovaně vlastně v nějakém rozmezí tyhle ty věci prolamují? Možná ta společnost je nějak jako víc jako vyhraněná proti sobě, možná se bere víc nepřátelsky než třeba jiné společnosti, ale vidíme, ten trend je prostě obecný. Ale možná, že jsou víc horké hlavy, já nevím, jak tohle těžko se posuzuje, ale právě proto, že třeba některé ty únosy a různé výpady byly v těch 90. letech na té politické scéně, únos prezidentova syna, že to prostě je klasický politický teroristický čin, ano, v podstatě. Ano. Takže v té společnosti to, jako ta inklinace k nějakému extrému je zřejmě nějak snadnější než v jiných společnostech. Česká společnost se zdá zatím proti tomu, že je to společnost vychladlých hlav. Jo? Jakože sice umíme nadávat, vykřičíme se na náměstích, vyřádíme se na sociálních sítích, ale zase snad je tam pořád ještě ta bariéra. Po vraždě Jana Kuciaka a Martiny Kušnírové se zdálo, že jakoby je to nějaká linka, za kterou už se nepůjde. Ono za pár let vlastně ta společnost jako kdyby udělala nějaký obrat. Jak si to vysvětlujete? Ta společnost se docela semkla potom po té vraždě, protože asi si opravdu většina řekla, no to snad už jako není normální. Ano. Bylo to dané podle mě i tím, že to byli mladí lidé, že vlastně tam nebyl žádný jako dlouhodobý, kdyby to byl někdo 60-letý, kdo třeba působil v politice, měl ze sebou nějaké konflikty a podobně. Ale tady vlastně to bylo tak hrozné, každý si dokážel představit, že by to mohl být jeho syn, jeho dcera. Tak ta společnost prostě chvíli měla nějakou stmelující energii a ta byla vyčerpaná. Bohužel se ukázalo, zase ta naděje politická jako schořela. A ta společnost je zřejmě v tomhle smyslu jako frustrovaná, že nemá někoho, kdo by jí spojil, kdo by jí dokázal vlastně překlenout ty propasti. A bohužel, když se to nedaří nějakou dobu hned po takovémto činu, kdy došlo k výměně politických reprezentací. Ale jenom na nějakou dobu. No právě, ale navíc ta reprezentace velmi rychle zklamala, tak ta frustrace se stupňuje. A zase, pořád bych to vracel na velmi osobní rovinu, to znamená, ten pán, který to udělal, který prostě střílel, je jeden člověk s nějakou osobní historií, není to žádná organizovaná skupina, není to trend, prostě, že by politická strana si sestavovala nějaké bojůvky nebo měla prostě nějakou militaristickou jako jednotku. Je to člověk, který prostě v určité chvíli vzal tu zbraň, protože s ní byl schopen nakládat, dlouhodobě s ní vlastně pracoval, byl to asi člověk z té sekuritácké komunity. Jo, takže vlastně tohle bych jako určitě pořád zdůrazňoval. Ale my to říkáme vlastně hlavně proto, že se bojíme toho
aby se to neopakovalo, aby to nemělo další následky. Takže je dobrý si myslím to malinko zveličit, nebo teď to zveličovat a ten obraz zvětšovat, protože prostě bez toho se asi nedokážeme stáhnout nějak zpátky a poodstoupit a nechat vlastně s určitou pokorou zase přistupovat té politice, že tohle už prostě zkrátka je hranice, která se nesmí v politice překračovat. Mimochodem jste novinář s obrovskou zkušeností profesní. Jak vy se díváte na tu práci právě s pachatelem, s tím jeho jménem, se záběry, které jsme viděli? No bohužel, myslím, že to bylo docela zklamání, že hlavně bylo vidět, že v té první euforické nějaké, prostě v tom šoku, ten šok trval určitě minimálně několik hodin, ne lidé nebo víc, a v tom šoku jsou lidi prostě schopni, jakoby vlastně v dobré víře, stalo se něco strašného, musíme to všem ukázat, musíme ukázat, že tohle bude tvrdě trestáno a tak dále. Ale myslím, že to zkrátka taky překročilo tu hranici. No. Asi to ta společnost nezvládání z jedné strany, kromě lékařů, zřejmě. Konec konců ti mlčí, jak jsme mohli vidět, nebyli na žádné z dalších tiskových konferencí. Zajímavé. Což je teda taky určitě k pozastavení se, protože asi si neumím představit u nás, že kdyby se něco podobného na Dejbuk stalo, nebo byl nemocný představitel státu, že by nevystoupil ošetřující lékař. Viděli jsme to politické krytí, přikrytí. No. Zkrátka ty lékaři k tomu nepustili. Je to škoda v tom, že i vlastně ti občané mají potom větší důvěru. Vidí, že ty, ale samozřejmě se tam potom vlastně v některých reportážích, některých televizí objevovali svědci, kteří buď pracovali v té nemocnici, nebo nějak sdělovali informace o její kvalitě. Teď to bylo vlastně trochu legrační, přece největší jako svědectví o kvalitě je ten výsledek, je v těch operacích a to, že Robert Fico přežil, že slovenský premiér se zřejmě uzdravuje, že to jde dobře, že ti lidé jsou prostě naprosto špičkoví a nemusí to tam říkat nějak. Mohli jsme je vidět a samozřejmě by pro spoustu lidí to byla i jako důvěra v ten systém, v důvěra ve zdravotní systém, ale i v důvěra v politický systém, který si prostě dovolí nechat vystoupit ty lékaře, nechat komentovat tu situaci a ne, že vlastně udělá jim jakoby nějakou cezuru a sami vystoupí politici, aby vlastně sebrali tu pozornost médií. Jo. To mě vlastně přišlo docela zbytečné. Pane Fischere, co to, o čem se teď bavíme, ale konec konců i ty první reakce především vládních představitelů říkají o té současné atmosféře na Slovensku. No, že je to vlastně napjaté až jako opravdu k prasknutí. Ukazuje se, že je tam nulová sebereflexe, že prostě člověk by v takovéhle chvíli první samozřejmě jako je nějaký výbuch vzteku, prostě šok, ano, samozřejmě. Ale pak zároveň, a pak je ta obraná reakce, která teda spočívá v tom, že jako obviní všichni okolo, že za to můžou. Já bych očekával právě v takovéto situaci jako po odstoupení. Jako vlastně po těch lidech se vůbec nečeká, aby vystupovali v takové. Já nepotřebuju mít, nebo nevím, jak ostatní, ale nepotřebuju, aby mi 8 politiků říkalo v podstatě to samé, jak jsou šokováni. Ano. A je to jenom proto, že tam prostě potřebují být, že to je takový jako čárka za to být v těch médiích. Dá se dát prohlášení, dá se dát prostě prohlášení, které říká, teď je třeba situace tak, že potřebujeme několik dní počkat, že čekáme a modlíme se, třeba protože Slovensko přece jenom pořád země, která se odkazuje k církvi a k víře. Tak zkrátka mohlo to být klidnější, nebylo, bohužel to pokračovalo, to napětí pokračovalo v těch prvních reakcích jako velmi silně. Uvidíme, co bude teď, když se konečně potvrdilo a všichni jsou tomu rádi, že Robert Fico se uzdravuje, že to přežil. Ona byla i poměrně ostrá rétorika ze strany především představitelů, tedy těch vládních stran, velmi útočná. I hned bylo jasno o tom, kdo je viníkem téhleté situace a samozřejmě útok na novináře. To je něco, na co bychom asi měli být velmi citliví, velmi bedliví. Jde to nějak do souladu s tím, jaká je snaha vlády o, řekněme, ovlivnění veřejnoprávní médií a tak dále? Vidíte tam nějakou linku? No já bych řekl, že pokračoval ten boj, že viděl, že ten boj nekončí, že nikdo si neřekl, že jako je to opravdu rizikové, pálíme si prsty, začínáme tady vytvářet takový polototalitní stát, který bude vysílat jako oficiální obraz světa. Jo, zkrátka, přišlo mi to jenom potvrzení těch tendencí nebezpečných, řekněme, nějak jako autokratických a omezujících jako na Slovensku a jakoby ten stres to ještě jako víc vybudil, jo, jako na nějakou hranu a vidíme, že se v tom pokračuje, takže
A zároveň se to prodává jako určitý trest za to, co se stalo ještě. Jo? Jakože teď vám všem utnem tipec, teď vám ukážeme novinářům, kteří jste lhali. Ale to je pořád stejný vzorec, je to v Německu, je to prostě všude možné, že se mluví o těch novinářích, kteří lžou, a protože lžou a vydělají falešný obraz světa, tak se té společnosti žije špatně. A teď vám budeme ukazovat ten správný obraz světa a té společnosti se bude žít dobře. Bohužel se ukazuje, že je to silnější než nějaká tragédie nebo katastrofa, která ty lidi prostě zkrátka asi neprobudila z té své bubliny, v které žijou, a mají pocit, že tu pomstu musí dokonat jako na médiích a na určité politické části Slovenska, která jim podle jejich názoru škodila. Víme, jakým způsobem se vyjadřovali někteří představitelé třeba o prezidence Čaputové a tak dále. Ta retorika byla opravdu šílená. Je ta slovenská společnost, řekněme, víc jako tolerantní tady k těmhletěm věcem? Myslíte si, že my bychom byli stejně tolerantní? Nechci příliš srovnávat, ale abychom si to trošku dokázali představit. Tolerantní určitě nebyli. Tam jde o to, že o ním vlastně mluvili ti lidé. To byl Robert Fico nebo jeho pobočník ve Smeru, pan Blaha, nebo prostě další lidé. Tak oni mluvili ke své skupině. Jo? To je taková ta rezonance v té bublině. A ta bublina prostě je skutečně asi přesvědčená, povedlo se to nejenom díky politikům, ale díky nějakému sebepřesvědčení, že někdo ten škůdce být musí, tak se podařilo vytvořit ten obraz o tom, že paní Čaputová jim vlastně bránila, že je zlá, že oni měli vládnout, že to bylo nespravedlivé tehdy, jako to odstoupení po vraždě pana Kuciaka a tak. Takže je to takový to, že když si mezi svými, tak říkajíc, můžete dovolit víc a víc, no tak to stupňujete, tak to jako prostě předhazujete těm lidem, kteří jsou kriticky naladění, ještě stále víc a víc a stupňuje se to. A končilo to těma opravdu velmi vulgárními výrazy na adresu paní Čaputové a ani nebudu opakovat, tak to už opravdu byl vrchol, ale bylo vidět, že těch lidech to nějakým způsobem rezonuje, že jde o tu emoci. A ti politici to nedělají kvůli něčemu jinému. Jo, je to ten takový ten dáv, který se stmelí tou emocí, a tenhle ten dáv je dobře manipulovatelný, a za druhý máte jistotu, že ti to lidé půjdou a budou vás volit, i když budete dělat vlastně cokoliv, protože jste přesvědčil o tom, že jste stejně naladěný. Jo? To stejný naladění je důležitý. Co tady ta vyhrocená retorika, co tady to zbuzování, já nevím, jak to popsat, negativních emocí nebo toho horšího v nás, k čemu to může vést? Tak teď jsme teda u střelby, ale co se vám tak jako vybaví, ten proud, kam to může jít dál? Tak samozřejmě se všichni bojí tak posledních, já nevím, 1-2 roky po tom útoku na Kapitol v Americe, tak vidí, že to vyhraňování se, to vymezování se, to nepřátelství těch táborů může vést jako k neuvěřitelným věcem, že kdo si dokázal představit, že něco takového se může v Americe stát. Jo, jako nikdo, to je přece jako demokracie, tam se vždycky to vyřešilo, je to fair, smysl pro fair play. Já vidím, že to právě může vést až jako k hodně vypjatému politickému boji, který překračuje všechny hranice. Takže tam skutečně uvidíme po těch příštích volbách, co se stane. Asi ty řeči o nějaké občanské válce jsou možná přehnané, ale nějaké nepokoje se možná čekat dají. Takže takhle bych to viděl, že nějaká vypjatá atmosféra, která občas vyvrcholí v některých případech třeba nějakými srážkami nebo podobně, to bych možná i čekal, nevím, v Čechách. Ale v některých těch společnostech je to silnější, třeba jako příkladu v Německu před volbami v Evropském parlamentu, teď taky ta atmosféra jako stoupá neuvěřitelným způsobem, se vaří. Několik politiků už bylo napadeno, jeden zůstal pan Eke, lídr kandidátky sociální demokracie, skončil v nemocnici, toho museli operovat. Je to prostě, tímhle směrem by se to hýbnout mohlo. Bohužel i v zemích, jako je třeba Německo, které jsme považovali, že už jako tam vlastně se nikdy nemůže nic takového stát, protože to demokracii už mají 70 let a nechtějí se vracet do těch nacistických časů. Čili je ta vypjatá atmosféra po celé Evropě. No, z různých důvodů samozřejmě. Právě proto, že máme před evropskými volbami, tak mě zajímá, co se to v té společnosti nebo v těch společnostech vlastně vaří, že ty emoce jsou takhle silné a že ta společnost nebo ty společnosti jsou do značné míry takhle rozdělené. Co se to děje? Myslím, že chybí odstup, že vlastně všichni bereme všechny ty věci strašně vážně, že to je tou implozivní energií těch sociálních sítí samozřejmě umocněno. V tom smyslu, že když se jako potom svezete, tak to je taková jako droga, která vás vlastně nepustí. Jo?
A jste schopni občas výroku, a každý si to může vyzkoušet na těch sociálních sítích, je toho možná schopen, občas taky přeženete nějaký výraz. Protože to je taková soutěž, jo, kdo jako se vlastně v tom trumfuhání, ano. A to je jako hrozně nebezpečná věc, protože to vypadá jako dětská hra. Ale pak to bolí, jak se ukazuje. Jo. Protože politika, a to bych neustále připomínal, to prostě není nějaká virtuální realita. Jo. To jsou věci, které se týkají každého z nás jako osobně, nejenom v tom organizování života, ale fyzicky. Jo. My tu politiku prožíváme fyzicky, konec konců jsme si zvykli v podstatě v posledních třeba 5 letech jako neustále chodit na nějaká náměstí a demonstrovat ten náš jako postoj. Jo? Ale jak ho demonstrujeme? Nejen tím hlasem a tím tělem, že tam jsme. Jak se říká, hlasujeme nohama, chodíme tam. Jo? Čili ta politika se do těch těl dostává daleko více než v minulosti. No a s těmi těly to hýbe. Jo? Ty afekty, prostě ty výbuchy. No ale těla taky dokážou ubližovat. Jo? A tohle vlastně jsme si neuvědomili a neuvědomujeme. A možná, že teď to, co se stalo na Slovensku, by mohlo být varováním, abychom trochu ubrali. Jo? V tom, že pokud je to nějaký politický soupeř, tak to rozhodně není někdo, nějaký nepřítel, který mu přál něco špatného. Je to prostě jenom ideový konflikt. Tohodle se vymanit bude těžké, protože i na těch sociálních sítích vidíte, že lidi, kteří jsou jako relativně rozumní, vám stejně říkají, tohle není jenom ideový konflikt. Tady už jde jako o existenci té země. A tak dál. A pokud se ty věci takhle berou, tak si myslím, že z toho není východisko. No, můžeme pozitivně očekávat, že i tahle ta šílená věc, jako je střelba na premiéra v jakékoliv zemi, může zaujmout ty politiky natolik, aby se řekli, tak jako pozor, slovo, které vypouští, má nějakou sílu, váhu a může teda takhle negativně se vrátit? No já bych byl strašně rád, kdyby to ti politici uměli, kdybychom to uměli i my, novináři, protože my jsme to taky vlastně do velké míry spolu zodpovědní. To, že ten jazyk se smeknul v takový jako radikálnější jazyk, řekněme, takový vyhraňující, že se rozvolnil v některých formulacích, že jako kdybyste si přečetla komentáře z před 15 lety, tak by určitě byly takový, vám přišlo, že je to asi z nějakého jiného světa, protože byly mírnější, kultivovanější ve smyslu, že jsme se báli určitých výrazů, dneska už se jich nebojíme. A taky vlastně velmi snadno přijímáme to rozdělení, že prostě tady jsou ty žlutý a modrý, nebo červený a modrý a že to tak má být a že tam je ten předěl, ta fronta a že vlastně se bojuje o to vítězství jako ve smyslu války. Jo. Tady to vlastně začalo ještě dřív, před nějakou válkou na Ukrajině a ten boj s tím nepřítelem je teda úplně jakoby nesnesitelný, pokud se dostane do politiky tak, že se vlastně říká, když to nebudu já, tak vás tenhle ten zničí. Ukázalo se třeba i u pana Babiše, že za ty 4 roky jako se možná stalo hodně v té sociální sféře nebo ve státní správě, nebo byly tam nějaké posuny, možná někdo na tom vydělal nějaké peníze, ale fakticky ta demokracie jako úplně otřesená nebyla. Jo? A to je dobře. Jo? Protože když si říkám, no ale on se vrátí a bude to ještě horší. Je to vlastně stejný model, jako u toho Trumpa. Uvidíme. Jo? Bál bych se nějakých těch konfliktů, ale vlastně to bylo velmi podobné při tom prvním nástupu Trumpa. Čili poodstoupit, počkat si, protože teď stejně jako poté před nějakou volbou se nemůže nic změnit a pak teprve hodnotíme a ve chvíli, kdy už jako opravdu to překračuje nějaké meze, tak protestujeme. Začali jsme na Slovensku, vraťme se na Slovensko. Co myslíte, že bude následovat teď dál? Premiér Fico zůstává prozatím v nemocnici, ta země se nějakým způsobem zpamatovává z toho šoku. Kam to může směřovat? Zatím ti dva prezidenti, ten budoucí a to je současná prezidentka, pan Pellegrini budoucí a paní Čaputová, se snaží jako spojovat tu zemi a vidíte, že to nejde. Oni, ty politici, tam nechtějí chodit, protože oni cítí, že v tom je nějaká teďka momentálně politická energie, kterou můžou využít a že jako když třeba utáhnou šrouby nebo prostě něco udělají, tak jim to ta veřejnost spíš jako veme, protože řeknou, no to se nedá nic dělat, když je takhle vypjatá atmosféra. Jo? Čili tohle, to bude hrozně důležité, jak to nakonec ustojí a jestli ta autorita prezidentky odcházející a přicházejícího prezidenta skutečně té společnosti nějak zapůsobí. Bohužel mám pořád pocit, že třeba pan Kaliňák jako dvojka Smeru pořád není ten tím mužem, který by to měl uklidňovat, protože taky nemá úplně jako čisté svědomí a systémovnosti. Tak já doufám, že vlastně pomůže ten čas, nic jiného, jako to vychladnutí, to, že se Robert Fico vrátí a bude dost záležet na jeho, řekněme, vystoupení. Protože jestliže se Robert Fico vrátí s tím, že teď jim to všem sečte,
tak je konec. Prostě to je asi to nejhorší, co se mohlo stát. Ale já doufám, že právě takovéto události můžou lidi proměňovat. Nejenom ty, kteří byli zasaženi tou kulkou, anebo vlastně z toho bezprostředního okolí. Ale všechny, tak pořád tomu věřím. No. Tak jestli třeba za měsíc už Robert Fico bude zpátky, jak uvidíme víc. Ale věřím tomu a držím hlavně palce Slovensku, protože ho mám rád. Děkuji za vaše slova. A děkuji za pozvání. Mějte se hezky, naschledanou. Naším hostem v souvislostech byl novinář pan Petr Fischer. Na viděnou příště.